Dnešní zápas proti KP Brno bude hodnotit smečařka Lucia Mikšíková. Mikši, po základní části jsme se umístili na druhém místě, tak co na to říkáš? Určitě je to dobrá zpráva, protože začínáme doma. Bolo to sice těsně, s Prostějovou jsme se tam byli o sety body, ale jsem velmi ráda, že jsme skončili na druhém místě. Dneska jsme odehráli první čtvrtfinálový zápas, první set jsme přehráli Brno 25-16, druhý pak 25-18, tak co se tam odehrávalo, že nám Brno takhle nestačilo? Myslím, že jsme výborně podávali prvé dva sety, první set jsme plnili všetko, co jsme mali, vycházelo nám to, druhý set jsme trošku polavili, začali jsme nepresně prihrávat zadarmo lopty a začali jsme kopit vlastné chyby. Ve třetím setu se Brno začalo více dařit, dokonce se na začátku ujímalo i vedení, jak tomu došlo? Hovorím, my jsme trošku v tom druhém setě znervozněli, začali jsme robit chyby a v třetím jsme byli nervoznější, ale jsem ráda, že jsme to ustali. Byl to první zápas, že bylo cítit, že byla trošku nervozita, ale zvládli jsme to. Nakonec jsme úspěšně tedy vyhráli 3-0, čeká nás druhý zápas, který se odehraje venku již ve středu, tak mi nezbývá nic jiného, než popřát hodně štěstí a ať se daří. Děkujeme.